tím se teda tak už nějaký ráda tomuto vajíčku udělala princeznovskou korunu, nějaký takže šperky si to tam ty páni dělali, že jo, ty chlapi to tam dělali, spíš pak nějaký, na to vrstit jako ještě druhou řadu. Krychličku tam dělali, ukazujem nám krychličku, ty jsme se teda taky nedopracovali. To je škoda práce, teda materiálu na takovou blbinu. Tak tohle bylo, no jako 10 metrů stojí 60 korun, jsem koukala. Já vám řeknu, co jsem koupila dneska já, jo. A já jsem vám zapomněla ukázat. Děti mě udělali překrásný obrázky z listí, ale fakt nádherný, jaký jsem je, ještě nestavila. Je se prodávají různý barvy, jakoby. Co to učím? Tak já jsem ten jendův výkres, aby se uchoval, tak jsem na